Ty krásu. Já poběžím do práce. To mi proskvělo, až tady bude. To je ono, to je muzika, jo, to je muzika trošku vodu. Já jsem měl pušky u hlavy teda z hlediska zvuku, ale bicí to je něco úplně jiný, jo. To byl minulý rok, takový ten, jak tady šel, takový ten obrovský, ta muzika, tam byly ty tance, všechno možný. No to bejvalo v červnu. Minulý rok, ne? Ne, to bejvalo, no... Poslavnost, tak. V červnu, až po těch, to byly ty mezinárodní, ty tance, no. Ty tam body, no, to už to bylo, ale to ještě před covidem, to tady byly ty z Indonésie a tam z těch států, no, to bylo, ne. Teďka, jak to jde blíž, úplně jako když ty starý filmy, ten Hitlerova mládež, ty takhle buklovali. No, tak to je trošku hodně divoká myšlenka. Ty takhle buklovali. Já se připadám jako Rio de Janeiro. Thank you.
Safri Duo. To se jmenovala ta kapela. Ta? Ne, to si pamatuju. Safri Duo, myslím si. To byla na bubny. No to jsem trošku podobně. Tak pojďme tam za babi, pojď, tam to projdeme. No jo, my to slyšíme kosíku, mene se vyrušovat. Ty pamětnický lidi. Kosíku je to učí. Tam jde zamechovat. Tam jde. Thank you.
Co jsi objedal? Oběd vojenský. A Sherman. So every time they would say ton chat instead of ta voiture. So Sherman se stal Amen.
as I can see, they all met, just you and